Vážený pane předsedající, vážený pane ministře, vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte mi, abych navrhl zařazení bodu na dnešní schůzi s názvem Informace vlády k odměnám zdravotních pracovníků. Od loňského jara je naše zdravotnictví v abnormální situaci a tato situace graduje od podzimu 2020. Lékaři, sestry, záchranáři, laboratorní pracovníci a všichni další, kteří bojují s koronavirem o životy našich spoluobčanů, si zaslouží velké díky. To velké díky zdůrazňuji a ptám se vás, opravdu to velké díky se dá ohodnotit částkou 75 000 hrubého za 5 měsíců? Při jarní vlně dostali zdravotníci částku ve výši 25 000 za každý měsíc. Nyní to dělá maximálně pouze 15 000 měsíčně a to ještě z toho bude odvedeno sociální a zdravotní pojištění a bude to zdaněno. Rád bych, abychom si zde ujasnili, proč chce vláda vyplatit nižší odměnu než na jaře při výrazně horší situaci. Původně měli zdravotníci dostat odměny stejně jako za jarní, tak i za podzimní vlnu. Zase to bude asi za 3 měsíce, říjen, listopad, prosinec. Sliboval ještě v prosinci premiér. A i ministr zdravotnictví Jan Blatný mluvil v prosinci o tom, že odměny za podzim přijdou na začátku roku. Pokud by odměna byla takto krácena využitím rozložení do 5 měsíců, přišlo by mi to vůči zdravotníkům, kteří nyní nasazují nejen množství přesčasů, ale především vlastní život, velmi nefér. Navíc se to uvádí jako odměna za rok 2021. Ministryně Alena Schillerová dokonce uvádí, s další částkou není v tomto rozsahu již počítáno. To má znamenat, že za březen a možná další měsíce zahlcených nemocnic již v roce 2021 zdravotníci, záchranáři a další pracovníci ve zdravotnictví nedostanou už nic? Současně bychom mohli v bodě probrat, jaké jsou možnosti odpuštění daně sociálního či zdravotního pojištění z dané odměny. Někteří lékaři ani nepočítali z doplatky v tomto roce. Byl bych tak rád, aby se zde ve sněmovně našla odvaha tento bod projednat a schválit usnesení pro vládu, kterým zvedneme tuto částku alespoň na jarní úroveň. V době, kdy vláda dle mého nesmyslně nutí lidi mít roušku na ulici v případě, že je člověk na ulici sám, by mi přišlo zařazení tohoto bodu a přijetí usnesení jako alespoň jedno správné rozhodnutí. Samozřejmě součástí bodu by měla být i diskuze o tom, kdo všechno by měl tyto odměny dostat a proč. Není možné vynechat například pracovníky záchranných služeb. Považuji to za velmi podstatný bod, přetavení aklamací a slov díků do konkrétních činů. Děkuji za vaši podporu vyjádřenou hlasování. Navrhl bych tedy tento bod zařadit jako první bod dnešního jednání. Děkuji za pozornost. Pan poslanec Martínek navrhuje zařazení nového bodu na pořad schůze. Informace vlády k odměnám zdravotnických pracovníků, pracovníků ve zdravotnictví. Takže zařazení nového bodu. Zahajuji hlasování, kdo je pro? Hlasování 236, přihlášeno 92, pro 43, proti nikdo, návrh nebyl přijat.